Fialovou vládou navržené změny důchodového systému nejsou reformou, ale jen zvyšováním věku odchodu do důchodu a zhoršením podmínek budoucích seniorů. Hnutí SPD zásadně odmítá jakékoliv zvyšování věku odchodu do důchodu nad hranici 65 let. Ministr práce a sociální věcí Marian Jurečka z KDU ČSL v minulém týdnu jménem fialové vládní pětikoalice představil soubor návrhů dalších změn v důchodovém systému. Tyto návrhy parametrických změn v důchodovém systému nejsou žádnou penzijní reformou, přestože je to tak vládními politiky prezentováno. Jde jen o krycí název pro zvyšování věku odchodu do důchodu a pro změnu výpočtu starobního důchodu pro budoucí seniory kterým se sníží poměr budoucí důchodů k předchozím příjmům. Podle návrhu Fialovy vlády a ministra Jurečky se má důchodový věk začít zvyšovat již pro občany narozené v roce 1966, přestože vláda donedávna tvrdila, že tyto změny se budou týkat až dnešních čtyřicátníků. Nesmírně pochybný je i samotný mechanismus navázání zvyšování důchodového věku na tzv. dobu dožití, přičemž Mnohem důležitější je ve skutečnosti v tomto kontextu takzvaná doba dožití ve zdraví, která je nyní u žen i u mužů nižší než 65 let a na to my celou dobu upozorňujeme, že vláda se má dívat na dobu dožití ve zdraví, která je pod 65 let a nikoliv na dobu dožití jako takovou, protože ta kvalita života v tom starším věku potom vůbec neodpovídá, neodpovídá tomu, že by snad lidé mohli ještě pracovat ve vysokém věku a nějak si sami pomoci. Hnutí SPD zásadně odmítá jakékoliv zvyšování věku odchodu do důchodu nad hranici 65 let. Jestliže ji Fialová vláda nyní prolomí, pokud budeme součástí příští vlády, vrátíme ji naspět. A jak víte, Fialová vláda v tom návrhu, který letos předložili, tak dokonce pro tu nejmladší generaci dává neomezenou hranici věku odchodu do důchodu. To znamená, tam není žádná horní hranice. To znamená, potom je otázkou, jestli se mladá generace vůbec dožije nějakého důchodu. A to si myslím, že je také nepřijatelné, protože když lidé pracují a odvádí poctivě sociální pojištění, tak by měli mít v přiměřeném věku nárok na důstojný důchod. A to je názor SPD a budeme za toto bojovat.